Si premiér postěžoval na opozici, která zamítla návrh zákona o registračních pokladnách a o majetkových přiznáních a nevyloučil, že se kabinet pokusí zmíněné předlohy znovu prosadit. Celý den jsem tady sama, ani nezavoláš. Říkala si, že přijdeš tenhle týden a už je pátek. Není hezké, jak se chováš. Tak přijď. Filipe! Proč mi to děláš? Co to máš na konci? Nech mě.
Madlo, týdny se tady neukážeš. To v tom doktoru jsi sama. Co jsi mi to probu koupila? A jsem ti říkala, že tohle nejím. Prodavačka, to je mi ale terno. To si nemůžeš najít něco pořádného. A ta barva na hlavě? To se říká vkus. Já už tady dlouho nebudu. Máš ty vůbec nějaké kamarády? Ani chlapce, ani kamarády. Ani pořádnou práci. A neměla bys kouřit. Jsi tak hloupá. Podívej se na jen sebe. Jen se podívej. A obleč se pořádně. Nevidím. Nemůžu chodit. A ty se ptáš, jak se mám. Neříkej mi, že je tohle normální. Nekřič tolik, já nejsem hloupá. A neměla bys kouřit. Nesluší ti to. Madlo!